DJI Authorized Retail Store, provozovaný firmou Telink, poskytuje komplexní služby v oblasti dronů. DJI Telink provádí dokonalé zaškolení pilotů a přípravu na zkoušky. Zařizuje povolení k létání a k leteckým pracím. Tyto činnosti provádí pro jednotlivce, velké firmy i pro státní organizace. Pro efektivní výuku má vytvořené vlastní pomůcky, speciální mapu a knihu. DJI Telink vám pomůže s výběrem dronu, řeší servis, zprovoznění výrobků, ale i úplně základní zaškolení. Na prodejně má letovou plochu. Zkušení specialisté vám předávají takové informace, které nikde jinde nenajdete. DJI Telink provádí na letišti přípravu na zkoušky, výuku pokročilých funkcí a zdokonalovací kurzy. Firma představuje dokonalé spojení teorie a praktického létání v oblasti hobby i enterprise. Letecká škola DJI Telink má nejdelší tradici a dokonalé zázemí. K výuce a testování má v provozu schopném stavu celou řadu dronů. Nabízí technickou podporu, profesionální přístup a spolehlivost.